Dopravní prostředky ve hrách mohou být různé. Ať už ty živé nebo neživé, některé nám prostě utknou v paměti více než ostatní. A dnes se podíváme přesně na ty, na které dlouho ještě nezapomeneme. V top našich nejoblíbenějších dopravních prostředků ve hrách. What the fuck do you think I'm doing? Tak pro jednou jdu zase pravidla našich topek obcházet já. Pokud po mně totiž chcete vymyslet ten nejvíc cool a užitečný dopravní prostředek, nemůžu volit jinak než elektrickou koloběžku mladé dívky Penny, majitelky super psa Bolta. Ačkoliv je Penny původně filmová postava, volím její koloběžku sebejistě, jelikož moje nejmilovanější pohádka Bolt, pes pro každý případ, byla po svém úspěchu převedena i do videoherní podoby. Takže, je to i herní postava a můžu si za ten nejvíc cool dopravní prostředek vybrat červenou elektrickou koloběžku, která nejenže se dá příhodně složit tak, aby se pohodlně vešla do batohu. Ne, tahle koloběžka je tak úžasná, že ji ve hře Penny ani jednou nepoužije jako koloběžku. Místo toho s ní omračuje nepřátelské stráže, zachytává se na lanovkách a nebo mezi příhodně postavenými trubkami, aby mohla jednoduše přecestovat zdánlivě nepřekonatelné úseky trasy. V podstatě dělá všechno jiného, než že funguje jako klasická elektrická koloběžka. Na druhou stranu, ve filmu díky ní Penny spolu s Boltem překonala nejednu zběsilou honičku a tak věřím, že i ta herní varianta se může rozložit do epicky mladáckého vozítka, díky kterému vás může i váš superpes rychle oddálit přibližujícím se kalikovým vojákům. Ondra Flatmobil Flatout 2. Neuvěřitelná rychlost a nulová ovladatelnost. Přesně to je nejrychlejší auto v sérii Flatout Flatmobil. Co je na tom, že vyhrát s ním závod bylo téměř nemožné? S tímhle autem jste si měli užít srandu a ne porážet soupeře. Doufám, že se na mě nebude nikdo zlobit, když přiznám, že jsem použil starý známý cheat Watkins, abych si Flatmobil otevřel hned po nainstalování hry. Tohle auto jsem prostě musel mít okamžitě a všemožných kotrmelců a katapultování řidiče se nemůžu nabažit dodnes. A možná i díky tomuhle autu si pamatuju každou zatáčku každé trati, i když jsem ji většinou po sebe menším škobrtnutí celou přeletěl. Povedená napodobenina Batmanova superauta se autorům opravdu povedla a nejen ve mně, ale i ve spoustě dalších hráčů zanechala tahle kára nádherné vzpomínky. Hej Pixely! Pixel, počítá se Titan jako dopravní prostředek? Ne? Jak to, že ne? Když do toho můžu nasednout a normálně mě to vozí a běhá kolem. Jak, proč si vždycky do top 5 vybírám Titanfall 2? Je to prostě moje oblíbená hra, no, mě nic jiného nenapadá. OK, Pixely, podívej se. Máš specifickýho Titána, jmenuje se BT-7274 a provází tě prostě nějak tak celou hrou, já v tom nevidím nic špatného. Můžeš do něj nasednout, běhá, střílí, technicky za to je to prostě dopravní prostředek, ne? A navíc je fakt strašně hodný, já ho mám fakt rád. Víš co, mě je úplně jedno, jestli se ti můj výběr líbí nebo ne, já ho tam prostě dám. Stejně co jako uděláš, vystřihneš mě 105. Ding ding, third floor, body chains, roach food, torture devices. Hey buddy, you seen any heroes around here? Wow, what they do to you? Pixel ty topky vůbec neusnadňuje, protože vybrat nejlepšího bose nebo skin bylo doopravdy těžké. No a teď tady máme nejlepší dopravní prostředek. Nemohl jsem si vybrat mezi Batmobilem a RC-170 ze Star Wars her, Chocobem z Final Fantasy 14, které je prostě největší pupík, nebo mezi koněm z Metal Gear Solid 5 s největším pupíkem. Pak jsem si ale vzpomněl na hru, která mě doprovázala celou základku, Jack 3. Zde krom létajících motorek bylo hned několik aut, ať už s kulomety, granátomety nebo schopné skákat do vejšky. Tím nejlepším byl ale jetboard, neboli vznášející se skateboard, s kterým jste mohli dělat stejné triky jako s normálním, ale také vznášet se nad vodou nebo rázovou vlnou odrážet nepřátele. Zkrátka skateboard na steroidech, rozhodně ne na zemi. This isn't a game. Když se zamyslím, tak hra s největším počtem bizarních dopravních prostředků široko daleko je určitě GTA Online. A i když každého hned napadne nechvalně známý opresor Mark 2, tak já bohužel, nebo snad bohu dík, radši šáhnu po něčem praktičtějším. Nevím, co to Rockstar Games popadlo, ale ještě předtím, než vydal ten spackaný remaster GTA trilogie, tak se z nějakého důvodu rozhodli týrat hráče GTA Online tím, že NPC auta začaly schválně najíždět hráčům do cesty.
To pro můj Phantom Wedge není žádný problém. Tahle kráska si poradí s čímkoliv. A dopravní zácpa v Los Santos je pro mě za volantem takového kolosu jen moucha na čelním skle. Asi si říkáte, jak by mohlo být kolo top dopravním prostředkem. Nicméně je důležité podotknout, že v The Sims 4 jich mnoho nenajdete. Je tu kolo z dodatku Hurá na vysokou, dále je tu kolo z ekologického bydlení a pak je tu kolo z života na venkově. To jsou celkem 3 druhy kola, které ve hře najdete a to je vlastně všechno. No, není to cool? Všichni z něj byli nadšení, protože díky němu svitla naděje na další dopravní prostředky, které ovšem doteď ani po 3 letech od vydání prvního zmíněného kola stále nemáme. A pokud je tu někdo, kdo zmíní, že zapomínám na kouzelnické koště, tak ano, máte pravdu, ale to je spíše koště teleportační, takže to ani nepočítám. Simíci můžou na kole jezdit po aktivním sousedství a urychlit tak přesun z bodu A do bodu B. V mnoha případech slouží také k zdržování celého procesu cestování nebo k ježdění uvnitř budov a bugování se skrze zdi. Protože sakra práce mám kolo, tak ho budu používat, ne? Ti simíci jsou někdy tak tvrdohlaví. Zkráceně, kolo je prostě skvělý způsob, jak hráče dokonale dohnat k šílenství. Sponzorem pořadu je Corsair, který nabízí herní periférie pro každého hráče. Pixel, tedy já, Epona, The Legend of Zelda Ocarina of Time. Vždy, když přemýšlím nad tím, který kůň ze hry je můj nejoblíbenější, do hlavy jich přichází několik, ale klasická Epona z The Legend of Zelda Ocarina of Time mě napadne první. Tam byla ta volnost a možnost probíhat obřím světem, který je na dnešní standardy malinkatý, velmi důležitá. A tak jste se museli hýbat trochu rychleji. Za pomocí vašeho hrdého koně Epony, která se objevila i v dalších dílech. Já myslím, že není potřeba to dál protahovat. Epona je pro mě ta nejlepší možnost, jak se všude dostat. Vybrat si pro mě oblíbený dopravní prostředek nebylo upřímně vůbec jednoduché. Není to o tom, že bych si neužívala jízdu po futuristických městech nebo projížďku středověkými vesnicemi, ale zkrátka a jednoduše dopravní prostředky moc nerozlišuju. Ale pak jsem si vzpomněla na minulý prosinec, kdy jsem hrála Cyberpunk 2077. Projížďku po Night City jsem pokaždé hltala a ani mi nevadilo, že musím přejíždět na úplně druhou stranu města. Raději než rychlé cestování jsem si namísto dojela hezky po svém. Ale ty pravé grády má jízda nabrala, když jsem objevila utajené auto Rayfield Caliburn, jedno z nejrychlejších aut ve hře. Od té doby jsem pomalu nevlezla do jiného prostředku, a to i navzdory tomu, že jsem ho doopravdy neuměla řídit. Rychlost a citlivost ovládání auta byla tak náročná, že jsem nabrala každý roh, zátarasu, překážku i sousední vozidla. Ale ani mé chvilkové racionální představy o tom, že bych si možná měla vzít to pomalejší, ale rozhodně lépe ovladatelné auto, mě nepřesvědčili, abych se svého Rayfieldu vzdala. Však se na to auto podívejte, a kdybyste v něm ještě seděli, jen bych vám asi nedoporučila jezdit zrovna se mnou. Původně jsem byl taxikář. Těmito slovy začal příběh originální Mafie, který dodnes považuji za to nejlepší, co by kdy jakákoliv hra po dějové stránce nabídnula. A tak mám nejradši vozítko, které s touto památnou větou úzce souvisí. Jen si zkuste vzpomenout, co všechno taxikářský Falconer dokázal. Díky němu se hlavní hrdina Tom Angelo setkal s Paulím a Samem, aby následně vyvázl z napínavé honičky. Je pravda, že nebýt auta, Toma by těžko vystupovali Morelovi gorily, ale právě díky této události hráči skončili v náručí Dona Salieriho a tak mohli zažít celý ten úžasný příběh. Nebýt taxíku, nic z toho by se nestalo. Falconeer Yellow Car je navíc šikovnou pomůckou v tutoriálu, dobrým zdrojem financí v jízdě, předmětem jednoho sakra zákeřného úkolu v extrémní jízdě. Taxík je ve světě originální Mafie vlastně superauto bez ohledu na výkon jeho motoru a rozhodně jde o nepřehlednutelnou herní ikonu a právě proto ho mám tak rád. Závěrem se ještě omlouvám příznivcům loňského remakeu, ale tomu v taxík se prostě jmenuje Schubert Six Taxi. V mém srdci to bude navždy jen a pouze Falconeer Yellow Car.
na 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 na. Dávno predtým, než tu bol film Ako si vycvičiť draka a všetci sme túžili potom, aby sme mohli na tom drakovi jazdiť, bola tu hra Drakan, ktorá vám umožnila presne to. Teraz samozrejme boli tam aj nejaké tie prvky, keď ste chodili po krajine a mlátili všetkých nepriateľov, ktorí ste videli, ale boli tam veľké, veľmi dlhé časy, kde ste lietali na drakovi, strieľali ohnivé gule a kyselinu a kadejaké iné veci a proste ste lietali a lietali a lietali a bolo to úžasné, skvelé a na tú dobu doslova dokonalé. Samozrejme neskôr prišla aj hra Divinity 2 Ego Draconis, kde ste sa na draka mohli meniť, ale to nebolo celkom ono. Proste Drakan, to bol real OG. Bola to prvá hra, na ktorú si spomínam, kde som mohol jazdiť na drakovi. Takže, ak to doteraz nebolo jasné, áno, je to drak. Môj obľúbený dopravný prostriedok je drak. Chcem viac hier s drakom. Pokud bych si měl vybrat svůj vlastní nejmilovanější dopravní prostředek, tak jednoznačně půjde o koníka a ne jen tak ledajakého. Vlastně skoro ano, jde totiž o jakéhokoliv koně z Heroes of Might and Magic 3 a veškerých dalších následujících datadisků. Tento kůň vám totiž zprostředkovává možnost zabírat doly, zabývat města, zabývat budovy, stavět a sbírat veškeré suroviny po mapě. Prostě bez koně tady nedáte ani ránu. Vím, že následující díly Heroesů občas ukázaly nějaké mechaniky, kde se mohly armády pohybovat sami, ale to nebylo ono. Kůň je prostě kůň. V redakci jsem jednoznačně z těch mladších a tak není divu, že mě mládím provázel Minecraft. Jako správný čerstvý školák desátých let jsem nemohl minout českou tvorbu, kterou tehdy kostičky zajímaly prakticky výhradně a jel jsem se tak studovat principy téhle hry nekonečných možností. Později jsme se s kamarády dostali k aplikačním souborům androidové verze a tajemným Bluetooth ho všichni nazdíleli. Otevřela se tak nová kapitola života každého z nás. Právě z železničních tratí do výšin a zase zpět z tunely propady a všemožnými vyhlídkami mě tehdy dokázala zabavit na dlouhé hodiny, teda to a ještě odpalování TNT. Když se tak nahodilo téma nové redakční topky, není divu, že právě Minecraft mi v hlavě utkvěl jako první. Doufáme, že vám toto video přišlo zajímavé. Pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další Top 5.